Dobrý den, dámy a pánové, já jsem Kuba Becvi a vítám vás na besedě, kdy jsem si přizval lidi, co byli na OVOV v Brně. Možná si teď říkáte, co je OVOV, já vám to teď povím. OVOV je olympijský víceboj všestrannosti, kdy ve školách se udělá školní kolo a ti nejlepší z nejlepších pak reprezentují svou školu na kole celostátním, které se právě letos konalo v Brně. Právě teď si představíme naše reprezentanty s číslem 65 Viktor de Stefanis a běhá nejkratší možný úsek 60 metrů a má ho opravdu rád. Johana Vrbasová s číslem 63 a ráda skáče při švihadlo. S číslem 61 Hanka Formanová, která ráda běhá běh na 1000 metrů. S číslem 66 Jan Rosecký, který si hodně oblíbil leh sedy. Je to nejmladší reprezentant naší školy a jdeme dál, dámy a pánové. S číslem 67 Jakub Pospíšil, který má rád trojskok. A s číslem 68 Honza Žijáček, kterýho jsem nenašel po škole, takže mi nemohl říct, co má jako oblíbenou disciplínu. S číslem 64 Antonie Tomčíková, která má ráda skok do dálky. Jako poslední Mája Havlínová, která s číslem 62 a společně s Hankou ráda běhá kilo. A náš tým se vyfotil společně s Šárkou Kašpárkovou, která je mistryně světa v trojskoku, a s Alexandrem Šupeníčem, což je šermíř, který byl na olympiádě v Tokiu a získal tam bronz. Tak a já bych ještě rád představil pana učitele Radka Janouta. A paní učitelku Ivan Polákovou. Jestli byste nám o sobě mohli něco říct, třeba jakou disciplínu máte nejradši? No, já mám nejradši disciplínu každému se snažit nějak pomoct, aby se zrovna v tu danou chvíli disponovat co nejlepšímu výkonu. Tehle disciplína trošku hlasitě každýho podpořit ve svém snažení. Tak a já, protože jsem ty disciplíny zažila na vlastní kůži, kdy ještě v roce 2016 jsem závodila za učitele, tak řeknu, že pro mě nejoblíbenější disciplínou je hod medicimbalem a leh sedy, ale jinak souhlasím s panem učitelem, že nejlíp nám jde ty děti podporovat. Tak a my si nyní pustíme další část videa. Uvidíme, jak jste si to našprtali při zkoušce a jak to bude fungovat. Jo, Kubertenovi druhy, které vymyslel Pierre Kuberten, zakladatel moderních olympijských her, jsou tady a můžeme se vši parádu stát. Připravovali na ten úvodní ceremoniál, jak dlouho jste ho nacvičovali celkově, tak nějak ten běh a to připravení do správných pozic? No, to byl první den. Tak asi hoďko a půl první den, co jsme tam přijeli. Víc asi ne. A zvládli jste to všichni pak doběhnout správně? No, někdo spadnul, někdo ne. Nějak se tam asi doběhli, no. Budeme konkrétně. To je těžké. Ale na kapra. Plesk. Můžeme se pustit další část videa. Letošní obhajoba minuloročního vítězství bude pro Jindra náročná. Honzo, jak to vidíš letos? No tak jako mohl bych to obhájit. Natrénováno je? Jo. Takže ti popřejeme všechno nejlepší a ať to jde zase. Jak se ti líbil rozhovor, Honzo? No, to byl zážitek, na který asi nezapomenu. Nebo ve špatném, na který nezapomeneš? Spíš v tom špatném, jako bych řekl. Tak teď to zažíváš naživo. Nační můra.
teď rozhovor zažíváš na život? Já jsem se vždycky snažil využít chvilky, kdy na to totálně nebyl připraven na ten rozhovor a rychle jsem pustil kameru a už to jel. Já jsem ty záběry viděl. Si myslím, že nejenom na rozhovory pan Ušel zapínal kameru nečekaně. Tak a můžeme si pustit další část videa. Něco před závody ještě řekneš? Dobrý. Na jakou disciplínu se nejvíc těšíš? 50 karet. Jo, to je nejkratší, vej. Dobrá. Jak jsi dopadl v 60, Kubo? No, může. Dobře? Kolikátý jsi skončil? Druhý. To byla jako ty, co jsme dožili. Jsi s tím spokojený? Ano. Tak to je dobře. Pustíme si další část videa. A Hanka, před závody, tvoje pocity, Hani? Výborné, těším se. Jo, takou jsi rozkákaná se švihadlem. Aha. A něco, co by si chtěla, nějaká disciplína, který by si chtěla hodně uspět? Kilo. Kilometr. Aha. A to až zítra. Povedlo se ti nakonec kilo? Já podle mě jo. Proběhla jsem to, jak jsem chtěla v tom době. Tak to je dobře, že jsi doběhla, jak jsi chtěla. Někdo další něco říct k kilometru? Viktore, řekneš nám něco ke kilometru? Nikdo jiný, kdo by ješel kilometr, řekne nám něco. No, já jsem taky běžela kilometr a taky se mi to docela povedlo. Pustíme si další část videa. A jo, ty se schováváš a ty máš jaký pocity před závody? Dobrý. Dobrý. A těšíš se na kterou disciplínu nejvíc? Taky kilometr. A slavnostní zahájení zvládneš ten běh do správné pozice? Ano. Určitě. Dobře. Zvládla si nakonec Majo běh do pozice správně? Ano. Bez kapra? Ještě, jestli můžu já jenom k tomu kilometru, když Maja vyběhla, bylo tam, já nevím, 30 děvčat v tom jejím rozběhu a ona hned od začátku skoro začala sprintovat, tak já jsem se bál, jsem začal řvát, ať zpomalí, ale ona v tom rychlém tempu vytržela celý kilometr. Bylo to mě a Maju řekni sama ve svým rozběhu. My si můžeme nyní pustit další část videa. Jak se ti líbila tato disciplína? No, mně se vůbec nelíbila ta disciplína a ani mě to moc nebavilo, ale tak zvládli jsme to snad dobře, doufám. V čem to spočívalo tady pro diváky, ta disciplína? Co bylo účelem? Pointou. No tak měli jste vlastně tyč, která byla v nějaký výšce a na té tyči byl pověšený prostě prkno. Vy se leželi na prknu a přitahovali jste se. Tam byla čára, na kterou jste museli dát bradu. A jakmile jste tam dali bradu, tak se vám počítal jeden bod. No a pak se sčítali body a kdo měl nejvíc bodů, tak měl nejvíc bodů. Kdo měl nejvíc bodů? Tady z reprezentace. Já jsem měl nejvíc. Honzík ve svý skromnosti vám říká, že neměl nejvíc bodů jenom z našeho družstva, ale měl nejvíc bodů ze všech těch 700 dětí, co tam bylo. Takže udělal 98 skibů za 2 minuty a to je úctyhodný výkon. Tak video nám furt běží, tak tady vidíme pokusy Viktora, která to hodně dá ročně, ta disciplína. Skok přes švihadlo, k tomu asi není co komentovat. Povedlo se vám vajíčko všem? Ne. Já jsem udělal nějedno. Vrátím lidostí. Já jsem tam stál, koukám.
Volat se mi kdo daří. To není pravda, ty jsi se snažil několikrát, asi třikrát nebo čtyřikrát udělat vajíčko. Já potom asi čtvrtým zkoušení jsem řekl, Kubo, radši toho nech a prostě na další techniku, protože tam se to střídá po 30 vteřinách a Kuba už z toho byl nešťastný, jak se mu to nedařilo. No. Takže radši chvilku odpočinul těch zhruba 10 vteřin a potom o to líšku mu šlo další jiné techniky přes skoku. Takže skok dopředu, skok dozadu, koník, vajíčko. To je všechno. Pamatuju si to dobře. Tak můžeme na další část videa. Jak se vám líbil běh na 60 metrů? Jak jste dopadli? Kdyby k tomu každý něco řekl. No začneme tam. Začneme zleva. Tak já si myslím, že jsem to samozřejmě mohla doběhnout líp, ale nešlo to. Taky nevím. Tak já si taky myslím, že jsem to mohla doběhnout líp. Já si myslím, že ten můj výkon byl na mě dobrý, takže jsem spokojená. Já si myslím, že to u mě bylo dobrý, protože já jsem si udělal osobák. Tak já jsem to běžel tak, jak jsem mohl a jak to dopadlo, tak to dopadlo. No, já jsem byl spokojený, protože jsem běžel s Honzou, já jsem ho předběhl. Takže jsem byl opravdu hodně rád, že jsem ho předběhl. Měl jsem i, no běžel jsem za 8 vteřin, 55 vteřin. Setin, pardon. Takže jsem byl hodně rád, že jsem dal po 9 vteřin. Tak já si myslím, že jsem to doběhla tak, jak když jsem mohla, takže já jsem spokojený. Tak já si taky myslím, že jsem to mohla běžet líp, ale tak dobrý asi. A paní učitelka s panem učitelem, něco k 60. No tam vždycky za cílem můžete vidět paní učitelku, jak s každým naším běžcem si hned plácne a dává mu postřej hned ze svého hlediska. Teď momentálně tam teda není vidět, ale ano, už je tam. Takže aby hned tak já vzhledem k tomu, že můj poslední zážitek se 60 vůbec nebyl dobrý, protože jsem skončila v nemocnici, tak za mě je super, že všichni doběhli ve zdraví, protože vlastně, když si to vemu, tak pro spoustu z nich je to poprvé, co běží v tretrách a co běží z bloku. A ono to je docela těžké běžet v těch tretrách, když to ta děcka na to nejsou zvyklá. Takže si myslím, že všichni běželi skvěle, ačkoliv někdo říkal, že by to mohl běžet líp, tak budete mít příležitost. Tak a my můžeme jít na další disciplínu. Po vynikajícím výkonu sportovním, zasloužený oběd a dneska teda extra chutná. Jak vám chutnal oběd? Všeobecně, jak tam vařili? Tam u vás starali, v rámci jídla. No, vařili v takových stanech. A nevím, jestli to bylo vyvážené, jestli to vařili. A vždycky nám to dali do nějaký, prostě do mističky, dali k tomu žíci, dřevěnou žíci a nějaký dvě tyčinky, tyčinku a platky. No, polívku a no, oběd. Chutnal vám všem? Dalo se to, ale bylo to vždycky hrozně horký. Školní jídelna, lepší? Jo. Jdeme dál na videu. Jak jste vám líbila tohle disciplína skok do dálky, do písku? To má asi není co vysvětlovat, co komentovat. Jste spokojený se svým výkonem? Tak. Kubo, třeba, ty jsi takový úplně jiný. No, já jsem nespokojený, protože já jsem se mi to nepovedlo. No. Ne, Viktore, třeba. Tak to mě dobrý, protože já jsem skočil skoro 4 metry. A našel jsem.
Já bych tomu jenom řekla, že skok do dálky na ovečku se liší od skoku do dálky na atletice tím, že nemusíte se odrážet z odrazového prkna. A ono ve finále se to zdá být snazší, že se můžete odrazit, kde chcete. A na druhou stranu pro ty děti to bývá často obtížnější, protože najednou jsou rozhození z toho, že se nemusí řídit tím prknem. Ale myslím si, že ačkoliv jsme loni neměli vůbec prostor to trénovat, takže ty výkony vůbec nebyly špatné. Má jo něco k skoku do dálky? Tak já si myslím, že mě se docela povedl a udělala jsem si svůj tak já si myslím, že se dá jako povedl a asi taky nemůžu. Já jsem spokojená, taky si myslím, že jsem vypověd, ale taky bych to asi mohla dát líp. Tak a můžeme jít na další disciplínu. Nějaký osobáček? Hodu Merikem. Kdo? Dobře, kolik je váš osobák? Hodu Merikem. Tak můj osobák je 13 metrů. O, no, šlo to. Kolik jsi hodil na ovéčka? 13. Kubo? No, já jsem hodil asi 12,9 a něco. Což bylo o dost lepší než loni, protože loni jsem hodil 9 metrů. Takže jsem byl šťastný. Po prvních pěti disciplínách, po prvním dnu, krásné 12. místo. A tady je naše družstvo na začátku druhého soutěžního dne. Plné očekávání a pokus o prodrání se v soutěži družstev do 10. místa. No, uvidíme. Teď máme pořadí po prvním dnu, po pěti disciplínách. No a naše škola zatím na 12. místě. Tak uvidíme. Úsměvy jsou. Máme těsně před 6. disciplínou. První disciplínou v druhém dni. Tak vy jste trénovali výstup na první stupínek. Jestli jsem to pochopil správně. No prostě chtěli jsme, aby naše děti byly připraveny úplně na všechno. Kolikátý jste teda ke konci skončili? 9. Tak to je dobrý. No a bylo to 73 růstů. Celé republiky. Ano. A my si pustíme už další část videa. Bydlíme ve 12. patře koleje a máme to s nádherným výhledem na hřiště zbrojovky Brno. A už máme povlečený postele. Tady to frčí, krásná práce. Tady se povlíká. Tady se taky pracuje telefon, že zdravíme maminku. Jo, já taky zdravím, děkuju. Jo, jo. Kluci už mají povlečíno, taky ženský musíte povlíkat. Jo, a dál kouká do mobilu. Jak se vám tam bydlelo, spalo? Tvrdý, měkký madrace. No tak šlo to na to, že to je nějaký intro, tak to nebylo špatný. Intro. Ale nevýhoda těch postel bylo, že tam byl takový železný rám a tam, když se vlezlo do postel, skočilo do postel, tak jsme se většinou praštěli po takový železný rám. Ale byly krásné. A čeho je to? Včera jsme měli akci, jak se mluvil o panu Vítánovi, Marka Žalinkova. Jak se vám skákal trojskok? Já jsem trošku skákala dobře, akorát na tom druhém skoku jsem spadla, takže jsem to nepočítala, to byla trošku škoda. Honzo? No, tak já jsem se hned první jsem se rozplácla záda. Ale pan Vítko, a pan Vítko někdo ještě pohodě. Ten výrazný pád zachytil ty naše kamera.
No, no tak. Já se můžeme začít bavit dál. Viktore. Viktore. Trojská slovo. Mně taky nejde. Tak my se můžeme vrhnout na další disciplínu. Kolik jste jich udělal? Kubo. 70. Nějak. No v těch závodech v podstatě ve finále úplně nešlo o to, kolik jsme jich udělali, kolik nám jich rozhodčí spočítali. Protože tam hrozně záleží na to, jaké máte rozhodčí. Oni všichni dostanou instrukce, že mají dávat pozor na to, aby kliky byly podle pravidel. A například Honzíkovo rozhodčí, který udělá i 100 kliků, byl tak strašně přísný, že neměl šanci tolik kliků udělat. On možná z toho udělal, ale 30 mojich klidně nepočítali. Já když tak koukám na to video, tak mám pocit, že jsme měli nejkrásnější kliky ze všech soutěžících. Jo, že něco kliků se bylo to náročné, ale dalo se to a myslím, že to dopadlo dobře. Uvidíme, co bude dál. No, někomu je do tance a někdo je rád prostě, že sedí. Proč vám do tance nebylo? Ale možná zahodnit třeba. Nebyla energie. Asi tak nebyla energie. Nevím, co bych to udělal ještě. S tím mám do tance nebo? Asi tak. Jsem jen akorát kovo určitě. Jo, takhle. Tak někde energičtější nebudeme ukazovat. Někdo energičtější, někdo ne. Paní Mušelka se tam na konci krásně usmála do kamery. To bohužel to bylo postříhnuto. Naštěstí, protože já úplně nesnáším být před kamerou, takže si važte toho, že teď tady zrovna jsem, protože je to možná poprvé, po druhé, ale v každém případě bych byla ráda kdyby naposled. Tak to si zazlužíte zase s paní Mušelkou. Někdo, kdo má hodně rád lehce, něco k tomu. No asi, já mě nevím, ale ta opět jsem vyhrál na lehce. Já si řekl, že 27 za 2 minuty. Já jsem chodil 119 a byl jsem druhý. Ještě se vrátím k začáteční otázce pana učitele na Honzu. Obhájil jsi vítězství? Neobhájil, skončil jsem na 5. místě. No a my se vrhneme na další disciplínu. Hot granáta. Nebyl to granát. Škoda.
tyhle ty disciplíny jsme se hodně báli, protože byli jsme relativně v pořadí hodně vysoko, ale viděli jsme, že tady tyhle ty disciplíny máme velký slabiny, i ty naši nejlepší muži, debáťáci, víme, že jsou rádi, že mají okolo 40 metrů a tam některá družstva házeli hodně přes 70-80 metrů. Jo, tam některý to opravdu měli výkony úplně fantastický a tohle to je disciplína, kterou bychom potřebovali hodně zlepšit. No. Takže jasně, co jsem říkal, to je tak jdeme na další. Desátá je volitelná, kdy si mohou závodníci vybrat, jestli chtějí běžet kilometr, nebo chtějí plavat 2 minuty, nebo chtějí driblovat 2 minuty. A protože my tady máme opravdu dobré plavce, takže tady 3 naši reprezentanti plavali a kluci měli výborný výkony, kdy zaplavali 158 jeden, 157 druhý a mezi kluky byli, myslím, druhý a třetí. Ale absolutně strčila do kapsy Jožia, která zaplavila 159, takže výborný výkon. A pak Viktor, protože má radši dribling než běhání, tak dribloval a nadribloval za 2 minuty 325 metrů, což byl druhý výkon v jeho kategorii, což je taky báječný. Ale obecně to je tak, že čím jste mladší, tím spíš běžíte a čím jste starší, tím spíš volíte ty lepší disciplíny. To znamená, kdo začíná s ovečkem, tak většinou běží kilometr a pak časem zjistí, že dobře dribluje nebo že je výborný plavec a pak si zvolí tu jinou disciplínu. Ženská základní škola Chomutov a Karolina Hejrovského. To je důležité přidat, protože tady může být víc základní škola Chomutova. Takže 9. místo, základní škola Chomutov, akademika Hejrovského. 40 tisíc bodů, a přes 40 tisíc jsem dostala i 8. sestava pozadí, je to základní škola Zašova. 40 tisíc 781 bodů a 8. místo pro Zašovou. Zůstaňte tady s prstým duponem, 9. desáté místo zůstávají. Pořádně tu rotaci tě, počkej si, vyklep si ruku, to je důležitý pokus, jo, a ty jako doopravdy a všechno dej do toho, všechno, všechnu energii do toho dej, všechno. Paní učitelko, naše vystoupení, takže spokojenost, úsměv, ano. Počkej. Co nám k tomu řekne pan učitel? Já! Co nám k tomu řekne pan učitel teď? To já. A mě nenapadlo, že se tohle to natáčelo. Ale je doopravdy, že to byly báječné 3 dny s prýma partou našich žáků, naší školy. A my jako učitelé jsme si to báječně užili a dokázali oni nám teda, že se můžou úplně překonat, protože
my jsme jeli do Brna na ty tři dny, že jsme si říkali, že bude zázrak, když skončíme do 20. místa. Z těch zhruba 70 škol, které jsou zapojeny v tomto projektu celorepublikově, skončit na krásném 9. místě, to je zázrak. Jo. Pro nás určitě. Já si myslím, že má pan učitel naprostou pravdu. A ono bylo ještě velmi těžké vybrat vůbec to družstvo, protože my každoročně pořádáme soustředění, poslední prázdninový víkend, kde máme k dispozici 20 závodníků a na závody jede 8 a máme z čeho vybírat. Ale vzhledem k tomu, že tahle covidová doba nám dala spoustu zákazů, tak jsme to soustředění uspořádat nemohli a pak jsme museli doufat, že máme děti, co budou na ty závody chtít jet a co budou mít formu. A oni nám dokázali, že nejen, že chtěli, ale že i tu formu měli. Protože být 9. ze 73 škol, co tam byly, a nejúspěšnější škola v Ústeckém kraji, to si myslím, že je skvělý výsledek. Tam je doopravdy vidět ty poslední záběry, když už je dnes čistí dokumentovat a ten čas půl 12. v noci po závodech doopravdy je vidět ta únava z té cesty a z celodenního sportování ten poslední den dal doopravdy všem hodně zabrat. A my se s vámi už pro dnešek rozloučíme. Mějte krásný zbytek dne. A nashledanou. Děkujeme.